Prosím, pozor, hlášení po služby u vlaku. Osobní vlak číslo 2518, linky S9, do Praxe České dráhy ze stanice Prešov u Prahy, příjezdem 9 hodin 5 minut, bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů do Praxe. Prosím, pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2518, linky S9, do Praxe České dráhy ze stanice Benešov u Prahy s příjezdem v 9 hodin 5 minut, bude o 35 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů do Praxe. Prosím, pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2520, linky S9, do Praxe České dráhy ze stanice Benešov u Prahy s příjezdem v 9 hodin 35 minut, bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Prosím, pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2520, linky S9, do Praxe České dráhy ze stanice Benešov u Prahy s příjezdem v 9 hodin 35 minut, bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Prosím, pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Spěšný vlak číslo 1506, linky R49, do Praxe České dráhy ze stanice Benešov u Prahy s příjezdem 9 hodin 35 minut, bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Prosím, pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 538, linky S7, do Praxe České dráhy ze stanice České Budějovice, příjezdem 9 hodin 39 minut, bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu neřízených povětrnostních podmínek. Attention, please. Delay announcement. The Intercity train number 538 service EX7 operated by Chesked Dahi from Chesked Yorkitsa arriving at 09:39 is delayed for 10 minutes. The delay may change. Prosím, pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2522, linky S9, do Praxe České dráhy ze stanice Benešov u Prahy s příjezdem 10 hodin 5 minut, bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů do Praxe.